Tak. Výborně. Vás tady dneska vítám, jsme tady opět ve skromnějším počtu. Úvod dnešní hodiny bude o tématu, které si jste přál jeden z našich pravidelných návštěvníků. A to bylo několik informací o tématu ohledně svatého grálu. Co to tady je, jak se na to může dívat. To tady je trošku odbočka od našich klasických témat nyní, ale vždycky na úvod máme takové exkurze. Tak víme, že o svatém grálu tady mluví většinou legendy, křesťanské legendy z přelomu starověku a středověku, kdy se tradovalo, že Josef z Arimatie, většinou se uváděl on, do jakéhosi poháru, z nějž opět na některých legend pěl Ježíš Kristus při poslední večeři, nebo dával z něj vlastně svoji krev symbolickou, takže do něj zachytil tu skutečnou krev. A že tento král, nebo pohár, on poté odvezl sebou někam, uvádí se, že ho například odvezl do Británie, to tvrdí zase jedna legenda. A jsou pak zase další příběhy, které tento grál spojují s tím svatým grálem, který například hledal Persifal a Artušovo rytíři v těch známých keltských příbězích. Faktem je, že v mnoha náboženstvích světa je tady symbol jakéhosi svatého grálu. V keltském náboženství je to velice výrazné. Není úplně jasné, někdy se ty mýty lišily ohledně toho, jestli je to obrovská mísa nebo pohár, ale to právě vlivem těch křesťanských příběhů bylo to sformováno spíš do toho pohárku, který tady on hledal. A napití se z tohoto poháru údajně mělo přinést věčný život, nebo i nesmrtelnost. Což opět souvisí pochopitelně s tím, že kdo dle křesťanství pije z poháru ze symbolické krve, tedy Ježíše Krista, tak získá věčný život. Jsou tady ty klasické příběhy, které se uvádí, které jsou velice zajímavé, že spousta lidí pátralo po svatém grálu, že se ho snažili najít. Takový artefakt, všemi hledaný a všemi toužený. Víme také, že se objevily jiné teorie, vlivem Da Vinciho kódu nebo šifry města Leonarda, se o ně spopularizovala ta myšlenka, že svatý grál je jakýsi symbol. Vychází to tedy z toho původního názvu San Grial, nebo svatý grál, že teoreticky v té původní podobě San Grial může znamenat také Sang Real, nebo pravá krev. A víme, že tady mnozí lidé tvrdili, že svatý grál by mohlo být, jak tvrdí tady Dan Brown v té knize, která je založena pochopitelně na studiích jiných lidí. Ono mnoho lidí před touto knihou publikovali skutečné teologické, částečně vědecké, historické a mytologické knihy, které tvrdily tento koncept. Jo, to není nový koncept, Dan Brown nikdy tvrdil, že tady jeho teorie, on to vzal z těch již existujících teorií, které se tedy snažily dokázat, že svatý grál ve skutečnosti bylo jakési symbolické lůno Marie Magdaleny, nebo jiné Marie, která byla manželkou údajně tedy podle této verze Ježíše Krista, a že svatý grál, neboli pravá krev, svatá krev, je tedy rodokmen, nebo potomstvo samotného spasitele. To je tedy ta druhá verze, která se hodně spopularizovala. Samozřejmě na každém z nás záleží, jak to vnímá. Mě osobně teda trošku vadí na tom, na té podobě té Šifrinstralou, že tam se snažili tuto teorii zdůvodnit nebo použít jako argument, proč tedy Ježíš Kristus nebyl syn Boží. Jo, snažili se tvrdit, že to vlastně byl jenom člověk, když měl potomky a tak dále. Což si myslím, že je teda trošku mylná teorie, že už to spíš slouží té samotné myšlence a té věci. A opět, ono to bylo propojeno s dalšími knihami, velice známými knihami, které si můžete získat, které se snaží dokázat, že teda Marie Magdalena nebo Marie z Magdaly byla údajně manželkou Ježíše Krista, že to nebyla ta prostitutka,
kterou on zachránil, jo? Protože nikde v písme, když se doopravdy podíváte, nikde není v Bibli napsáno, že Marie z Magdaly byla prostitutka. Jo? V písmech máme několik Marií, máme tam postavu té prostitutky, kterou Ježíš zachránil, máme tam příklad Marie, tedy, které z níž Ježíš Kristus vyhnal 7 démonů. Vádí se teda, že to by pravděpodobně tady Marie z Magdaly. Téměř jistě je to napsané takhle v písmech. Víme, že je tam víc Marií, víme, že je tam také ta žena, která ho pomazala olejem, nebo která mu pomazala nohy olejem. Jo, je tam prostě spoustu podobných ženských postav, které se z různých teorií různým způsobem směšují. A vznikl jakýsi dojem, že teda všechny ty postavy jsou Marie z Magdaly. Což tak být nemusí, ale může. Záleží opět na osobním přesvědčení každého z nás. Dost často se objevuje v médiích kontroverze, že se objevilo nějaké evangelium, které tvrdí, že Marie z Magdaly byla Ježíšova manželka. Většinou je to teda postaveno na tom, že najdou nějaký zbytky jakéhosi papíru, kde někde najdou slovo Marie z Magdaly a někde najdou slovo manželka nebo žena nebo společnice. Takže na tomto základu trošku stojí. Na druhou stranu je známé Filipovo evangelium, které je založené na teologii, která vyšla nazvat teologii manželství. Filipovo evangelium je apokryfní evangelium, nalezený v Dag Hammadí, neboli v Egyptě. Bylo se psáno tedy různými skupinami, dalo by se říct sektami, pokud to slovo nebudeme vnímat pejorativně nebo negativně, napsané tedy různými křesťanskými spolky, sektami, které byly ovlivněné pochopitelně tehdejším gnosticismem a dalšími náboženstvími nebo náboženskými proudy, které v té době v Egyptě byly. A opět tedy Filipovo evangelium nazývá Marii společnicí Ježíše Krista s tím, že to slovo může opravdu znamenat něco jako žena nebo manželka. Je to velice pravděpodobné, že to v té knize samotné znamená manželka. Na druhou stranu to Filipovo evangelium nepatří do hlavního proudu křesťanství. Víme, že tady není součástí Bible za prvé, za druhé je opravdu z pozdější době ovlivněné jinými proudy a není zcela jisté, že by pocházelo od apoštola Filipa. Třeba Tomášovo evangelium má napsáno v úvodu, že jde o slova, tajná slova, která řekl Ježíš Kristus svému učedníkovi Tomáši Didymovi. Podle Tomáše Bojčeti. Ve Filipovo evangelium takovýto jasný začátek není, aspoň teda pokud si dobře pamatuju. Není tam napsáno, toto jsou slova, která řekl Ježíš Kristus apoštolu Filipovi. Soudí se, že to napsal muž zvaný Valentinus, který byl tedy představitelem těch egyptských gnostických křesťanů. Ale chtěl bych se teda krátko zmínit o té samotné teologii, která je ve Filipovo evangeliu, abych odpověděl teda na tu otázku, co by teda to mohlo být. Filipovo evangelium zmiňuje obřad místo a byly nalezeny z archeologických vykopávek i skutečná místa, jakési svatební místnosti, kde docházelo k pečetění manželů na celou věčnost. Ta teologie vycházela z toho, že se tvrdilo, že abychom se mohli stát Bohem, což je podstatou Filipova evangelia, musíme být muž i žena. V té klasické větvi, jak se to chápe dnes, v té gnostické větvi, to znamená, že Bůh je hermafrodit, neboli obou pohlavní. A možná znáte ty alchymistické, hermetické a další gnostické obrazy, kde je tedy ta postava, která má ženské prso, mužské prso, ženskou hlavu, mužskou hlavu, a je prostě tou kombinací obojího. Najdete to na tarotové kartě svět, najdete to prostě v mnoha různých mytologiích, v řecké mytologii, také možná znáte ten případ,
kdy ta nymfa se zamilovala do toho mladíka, on ji nechtěla, ona si přála od bohů, že je spojí dohromady, oni měli teda společné tělo. Těch příběhů je opravdu hodně, je to jakýsi náboženský archetyp a až do středověké doby alchymisté a i později mágové, když se podíváte na mágy 19. a 20. století, kteří vyznávají tady tu tajnou tradici, jakousi ezoterickou, tak všichni to věřili většinou, že Bůh je jakási obou pohlavní bytost. Že Bůh je muž i žena, nebo není ani muž, ani žena. To z východního hlediska opravdu muž by nebyl, teda Bůh by nebyl muž ani žena, ačkoliv víme, že naopak ve východní tradici teda jsou bohové i bohně. Každý bůh tam prakticky má manželku, každá bohyně má manžela. A je tady nyní otázkou, jak se k tomu pochopitelně postavit. A zda tento výklad je úplně správný. Ono to hodně vychází s tím protestem proti Bibli. Protože v Bibli víme, že je nazýván Ježíš Kristus synem Božím, Bůh je nazýván Bohem Otcem, a to se mnohým lidem nelíbilo. Před samotným feministickým proudem, kterýmu se toto nelíbilo, existoval ještě jiný proud, který vlastně byl takovým proto-feminismem, který ale propagovali muži, kteří tvrdili jednoduše, že Bůh, Otec, je výsledek jakéhosi patriarchálního systému, že muži, kteří psali Bibli, teda podle nich, prostě Boha zpodobnili jako muže, jeho syna taky jako muže, a že to je prostě vliv jejich smýšlení. Že prostě chtěli z Boha udělat muže, aby muž byl nad ženou. To byl jakýsi jejich názor a z tohoto hlediska oni tvrdili, že skutečná rovnost přichází pouze, když Bůh bude mužem i ženou. Tento odraz najdete i takzvaném neomarxismu, nebo v proudech, genderových proudech, které dnes tvrdí ty náboženské proudy tohoto směru, že rovnost lidstva, rovnost mezi pohlavními přijde, až každý člověk bude muž i žena. Jo. Vidíte ty tendence trošku, v Austrálii už se odhlasovalo to, že musí existovat všude na úřadech záchody pro třetí pohlaví, jo, pro ty osoby, které se necítí být muž ani žena. Viděli jsme v Eurovizi teďka, jak tam zvítězil teda ta fousatá žena v úzovkách, ten Conchita Wurst, ten mužo-žena, přeoperovaný muž na ženu. Jde o jakousi propagaci tedy tohoto symbolu, který z hlediska určitých skupin přivede tedy lidstvu tu rovnost. No, z hlediska těch extrémních genderových skupin prostě dojde k rovnosti a míru na světě, až bude každý člověk muž i žena, až bude každý člověk bisexuální, až prostě nebude manželství, až prostě budou všichni se všemi. Já možná to znáte i z filmu nebo z knihy Aldousa Huxleyho Brave New World, Statečný nový svět, nebo Hrdý nový svět, kde tady je ta filozofie, kde teda ti lidé jsou něco jako v orwellovské budoucnosti a je tam neustále zdůrazňováno, každý patří každému. A pokud nechceš patřit každému, pokud nechceš souložit s každým, tak jsi sobecký a prostě vyloučený mimo společnost. Jo? To je ta filozofie té budoucnosti. Takže to jsou všechno takové moderní konotace, které se s touto filozofií pojí. A ta filozofie opravdu vychází, to, co vidíme dnes v moderní době do budoucnosti směrem, to vychází z té minulosti, z těch novověkých a středověkých teorií o tom, že Bůh je muž i žena, a které sahají až do starověku, kde tedy se toto tvrdilo také. Víme, že všechna prakticky starověká náboženství tvrdila, že jsou buď bohové, anebo bohyně. Nenajdeme tam ve skutečnosti žádné relevantní důkazy, že by nějaký starověký národ tvrdil, že bohové jsou Bůh i žena. Najednou. Vždycky tvrdil, že jde o božské páry. Takže to trošku tam hapruje. A právě v té teologii, tedy Filipova evangelia, vidíme něco, oni to argumentují, tito valentinovci, že to vychází z Bible. Tam je napsáno, že v Kristu není člověk muž ani žena, nebo že prostě v Kristu jsou muž a žena spojení. Tam je něco takového napsané v jednom z apoštolových Pavlových listů. A oni tvrdí, že to znamená, že v nebi
budeme obou pohlavím, nebo že prostě muž a žena splynou. Popřípadě někteří křesťané tedy věří tomu, že v nebi nebudeme ani muž, ani žena. Takže prostě pohlaví na zemi je jenom něco, s čím jsme se narodili a co odejde. Spolu s tím se tvrdí tady, že andělé jsou bezpohlavní, jo, dost často se to zobrazuje, že nejsou ani muž, ani žena. Je to prostě určitý proud myšlení, který je docela silný v rámci křesťanství a křesťanů. Vlivem toho, že Bibli není teda učiněné ženy jasné stanovisko z tohoto hlediska. Na druhou stranu víme, že existují skupiny křesťanů, které věřily a věří, že tento verš o tom, že v Bohu tedy jsme spojeni, neznamená to, že budeme proměněni do nějaké bezpohlavní nebo oboupohlavní bytosti, androgynní bytosti, andro jako muž a gyní jako kines, jako žena, ale že to znamená, že v Bohu neboli v nebi, kde budeme žít s Bohem, bude muž a žena společně. Neboli, že abychom se mohli dostat plně k Bohu, musí muž mít ženu a žena musí mít muže. Protože sami bez sebe, bez toho druhého, tam prostě nemůžou nabít jakési plné slávy. No, že to prostě znamená, že k Bohu skutečným prostě musíme být propojeni. Že tam není muž sám ani žena sama. Což koresponduje tedy s těmi starověkými náboženstvími, kde vidíme vždycky božský pár. Každý bůh měl ženu a měl spolu děti. No, vidíme, Osiris a Isis měli spolu Horuse, Ra si vzal nějakou ženu vždycky, asi měl třeba další dítě a tak dále, a tak dále. Vidíme to, Hera měla Dia, měli opět nějaké děti. Prostě vidíme to všude, i v indické mytologii, když si na to vzpomenete, jo, vždycky tam byla žena a muž, každý z těch bohů, Brahma, Vishnu, Shiva, mají nějakou manželku. Tam prostě nenajdete, výjimečně najdete ve starověku nějaké božstvo, které nemá manželku. Většinou je to proto, že je dost často stělesňované jako dítě. Třeba víme, že Horus, tím, že je většinou prostě nazýván dítětem Osirise nebo dítětem Isis, tak není k němu přiřazována nějak silně nějaká manželka, ale víme také, že podle některých mýtů měl manželku, protože má 4 syny. Jo. Takže víme, že tato dvoupohlavní teorie ve starověku existovala a že by tedy mohla dle některých proudů křesťanů být i součástí biblického náboženství. No a abych tedy zaujal k tomu nějaké finální stanovisko a vrátil se ke svatému grálu, tak třeba naše církev věří tedy něco, co se nazývá věčné manželství a věří, že k plnohodnotnému oslavení, k tomu, abychom mohli žít v nejvyšším nebeském království s Bohem a mohli nabít plnosti, kterou má náš Otec, tak, že musíme být opravdu v manželství. Že prostě té plnohodnotné slávy nemůže muž nabít bez ženy a žena bez muže. Což je způsob, jakým, protože nevíme opravdu, jak to chápali ti Valentinovci, mohli i lidé dodržující Filipovo evangelium věřit těm pasážím o tom, že Bůh Bohu tedy je muž i žena. No, že opravdu, aby se člověk stal Bohem, což byla součástí Filipova evangelia a toho náboženství, které z něj vycházelo, tak musí člověk být propojen. Ono opravdu v tom Filipově evangeliu, víme, ty Valentinovci měli obřadní místnosti, kde byl muž a žena pečetění na věčnost z toho důvodu, že se společně stanou Bohem. A opět, záleží, jak to vykládáme. Jsou archeologové a historikové, kteří tvrdí, že to znamenalo, že muž a žena po smrti se spojí a budou dělat tím oboupohlavním Bohem. A jsou ti, kteří tvrdí, ne, takhle oni to nemysleli, oni mysleli, že oba budou tím božským párem. A že to právě ovlivněno tím egyptským náboženstvím, protože v egyptském prostředí to vyrůstalo, a v řeckém a tak dál, helenismus. Takže prostě do křesťanství implantovali, podle některých tedy, tuto teorii, že muž a žena se stanou tím božským párem. Jo, jako se stávali tedy i faraoni a tak dále. My opravdu částečně tedy v tuto teorii prakticky věříme. A nyní tedy se můžeme vrátit k tomu Filipovu evangeliu, ke svatému grálu. Filipovu evangelium mluví o
Marii z Magdaly jako o možné Ježíšově manželce. Vzhledem k tomu, že to evangelium je celé docela směřované na to manželství, tak je velice pravděpodobné, že to slovo tam opravdu znamená manželka, že to není jenom společnice v nějakém slova smyslu. Oni tedy věřili, že Ježíš Kristus, jelikož se měl stát Bohem a stal, takže musel mít manželku. Že to bylo prostě součástí toho. Z čehož opět vychází tedy po té ty teorie o tom, že někdo manželku a děti a tak dále a tak dále. Tato filipiánská tradice je v protikladu s tím, co se dneska tvrdilo v té šifře mistra Leonarda, protože ta tvrdí, že Ježíš Kristus tím, že měl manželku, se stal člověkem a nebyl Bohem, když to filipiánci tvrdili, že právě proto, že měl manželku, tak se oba stali Bohem. Takže ten směr je odlišný, ačkoliv ten základ vlastně paradoxně je stejný. Z hlediska naší církve nemáme žádnou oficiální nauku o tom, zda Ježíš měl ženu, neměl ženu. Věříme, že každý musí mít manželství, aby dosáhl toho božského stavu. Z čehož někteří apoštolové a někteří naši proroci zcela soukromně, nikdy to nebyla oficiální nauka, tvrdili, že Ježíš Kristus opravdu měl manželku a že pravděpodobně třeba to mohla být Marie z Magdaly. Jsou to prostě jejich osobní přesvědčení, ale vždycky naši proroci tvrdili, že jelikož to nebylo zjeveno, záleží na každém z nás, jaký postoj k tomu přijme. Takže z tohoto hlediska já osobně jsem naprosto přesvědčen, že Ježíš Kristus měl manželku, aby dosáhl oslavení. I jenom proto, že Ježíš Kristus pro nás byl vzorem, a jelikož byl vzorem ve všem, tak jsem přesvědčen, že byl vzorem i v této věci. Každopádně záleží na každém z nás. A z tohoto hlediska důvodu bych opravdu klidně tvrdil, že svatý grál může sice znamenat, a podle mě i znamená to, co přijímáme při svátosti, vodu věčného života, symbolickou Kristovou krev, ale že zároveň to může a pravděpodobně i znamená jakýsi rodokmen Ježíše Krista, který podle mého je docela možný. Nemyslím si, že jeho potomci by museli být nějakého božského původu, nebo že by se v nich projevily božské vlastnosti. Protože si myslím, že tělo Ježíše Krista během jeho života bylo tedy lidské a ta podstata jeho božskosti byla hlavně v té duchovní části. Na druhou stranu můžou tomu věřit lidé, jak chtějí. Víme, že jsou určité šlechtické královské rody, které věřily také, že pochází z Ježíše Krista. Takže pochopitelně. Co lepšího lze tvrdit, než no, můj praotec je vlastně Ježíš Kristus, je to docela takové jako mocné. Bylo také zdůvodnění, proč mají vládu nad zemí. A opět, záleží na lidech, na tom, čemu chtějí věřit, na tom, jaký postoj k tomu zaujmou. Takže máme tady různé možnosti. A podle mého jde o velice zajímavé téma. I vzhledem k tomu, že dle naší tady víry věříme, že máme v nebi rodiče, že tedy tak, jak feministky tvrdí, že to není pravdivé, že by si někdo vymyslel Boha Otce, že Bůh tedy nemůže být muž, protože by to bylo nespravedlivé vůči ženám, protože věříme, že máme i pochopitelně matku. A v souladu s tím opět, jestliže naši božští rodiče jsou pár, proč by Ježíš Kristus také nebyl pár? Ale opět, jde jenom o osobní názor, o teorii, a každý z vás k tomu může zaujmout svůj postoj. Takže to je asi tak nějak taková historická exkurze do tématu svatého grálu, do všech možných interpretací. Pokusil jsem se opravdu zmínit všechny možné výklady, které znám, které se k tomu uvádí. A bych to tak nějak zakončil a můžeme otevřít určitě diskuzi. Jestli máte chuť.